Čauky lidi, jsme u dalšího videa tady s bráchou, teď budu natáčet hlavně s bráchou, ale jsme po dlouhý době nějak po týdnu, že? Jo. A dneska budu natáčet zase s bráchou a dneska budeme dělat ano nebo ne, jak jste viděli podle miniatury. A jako se, jak jsem říkal na začátku, budu tady dělat natáčet videa hlavně s bráchou, protože teď brácha začal kanál. Sledujte ho, jeho kanál bude v komentářích a v různých věcech, já vám to ještě na Instagramu takhle vám to napíšu, jak se jmenuje jeho kanál, a teď to řeknu ještě jednou, teď vám to ukážu za 3, 2, 1, pup, je to, jak vidíte, je to Matěj Mareš 009 a sledujte ho, je to fakt jako dobrý kanál, nebo bude tam natáčet hlavně se mnou, někdy bude dělat vlastní kanály, videa a teď po tomhle videu budeme dělat na jeho kanál další video, chceme být chci být milionářem. Ale asi ne. Jelly beany, jo. Tak ne, jo. Ale asi nebudu to dělat. Tak to je jedno, tak možná. A tak jsme připravený? Jo. Jo, a aby jsem to vysvětlil, to ano nebo ne. Budeme mít 10 otázek každý bude mít stejnou otázku, Matěj to bude mít na svý kaméře, já to na svý kaméře. A budeme to dělat, že já ukážu třeba, první budu já, a pak vám ukážu Matějovou kameru a o tady bude, buď vám ukážu ano, anebo ne. Pravidlo, nesmíme to říkat, aby to ten druhý nevěděl a pak si to řekneme, co jsme řekli na konci. Jo. A je to 10 otázek ohledně hlavně YouTube a to je asi všechno, co by jsem řekl, jsi připravený? Mhm. Tak jo, můžeš jít, připrav si svoji kameru. Vidíte tady, že na ní nevidím. Dva. Jsi připravený, Matěj? Tak jsi připravený? A nic nepovídat, jo? Jsi připravený? Jo. Tak jo. První otázka. Koukáš na YouTube často? Připrav si svoji otázku. Hotovo? Hm? Druhá otázka. Máš rád dovolený? Připrav si svoji otázku. Dobrý. Hotovo? Třetí, kdyby jsi mohl potkat youtubera, chtěl bys, ukaž svoji otázku. Hotovo. Čtvrtá, zabil bys svého bráchu? Hotovo? Ne. Ještě jednou? Hotovo? Ještě jednou? Hotovo. Pátá otázka. Chtěl by se spotkat s fanouškama tvýho YouTube kanálu? Hotovo. Šestá otázka. Ne, sedmá otázka. Šestou si necháme na konec. Jsem mohla. Fandíš Slávy? Připravenej? Chceš být slavný youtuber? Hotovo. Máš rád muziku? A poslední otázka, nebo jde předposlední. Máš vztek někdy na své rodiče? A poslední otázka. Máš holku? Dobrý? Mhm. Tak jo, tak máme hotovo. A ty můžeš jít sem ke mně, stopni si video. Pojď, otoč si židli, šup, tak jo, tak, jsi připravený? Jo. Tak pamatuješ si, co jsi na všechno dával? Uh-huh. Tak myslím. Jo. Tak jo, pojď sem, pojď víc do videa. A teď budeme psát, tak koukáš na YouTube často, tak já jsem napsal ano, co jsi napsal ty? Jo. Ano? Jo.
Máš rád dovolený? Co? Já jsem napsal ano. Já taky. Kdyby si mohl potkat youtubera, chtěl bys? Já jsem napsal ano. Ano. Koho bys potkal? Jirku Krále. Jirku Krále? Já bych potkal Jake Paula nebo Logan Paula. Jestli teda víte, kdo to je. Zabil bys svýho bráchu? Já dal ne. Ne. Chtěl bys se spotkat se fanouškama? Jo. Ty jsi dal, já jsem dal ne i ano. Já jo. A ty jsi dal ano? Jo. Máš holku, co jsi dal? Já dal ne. Ne. Ty taky ne? Ne. Fandíš Slávy, já dal ano? Já ne. Ty ne? Ne. Chceš být slavný youtuber? Jo. Já jsem dal ano. Já taky. Ano. Máš rád muziku? Já dal ano. A já dal ano i ne. Já taky. Ano i ne? Jo. Jsi si jistý? Máš vztek někdy na své rodiče? Já dal ano. Já ne. Jsi si jistý? Ne. Fakt? Ne? Já ne. Dobrá, tak teď se vám ukázovaly tyhle. A to je asi všechno, co v tomhle videu asi má ty, že jo? Mm-hmm. Tak, tak jsem se rozhodnu. Tak budem to dělat. Téma. Tady to, hele, Gambisko, jestli si neuvědomíte, koupili jsme nový, koukejte, kolik jich tam máme. To asi. Ty krozo, strašně moc. To asi. Strašně moc jich tam máme, tém, to jsme si koupili jenom kvůli vám. Jsme připravení, budeme se to připravovat. Děkujeme, že se nás koukáte. A počkejte s tím, že třeba zítra nebo někdy si uděláme další video, tak na viděnou příště a čau čau. A odebírejte na jeho kanálu. Čau čau. Ty se nerozloučíš? Čau. Čau čau.